ty se střezek, že je maličkost. Že nemají říkat šlapky, já holkám, kurva, který nás do prdele živěj! Z toho, co oni dělaj, tak já ti do prdele dávám! Oh shit, Kurva! Jdu tam. No jo, tam se asi tady dostanem. Někdo, kdo máte lékárničku fufru, tam jeďte rychle. Odřete ho tamhle ten strom a sundejte mi trojko. Jako byl to mis, víš co, ale tohle... Ale trošku na hlas by to šlo. Tohle je trošku...